Takže čaute lidi, dneska vás vítám u novýho videa. Dneska bude další hra ve této fotbalové hře. Jdeme rovnou na první zápas, co máme proti Barcelos. Tak jdeme do toho. To je naše sestava. Tady je sestava Barcelos. Rozehrávka je pro Slavii. Máme Lesgir. Sibitsk. Na Amuzor neztratil ještě míč. Gilly, Vinicius Junior. 10. minuta, 1-0. Slavia Praha tečka, dále neskutečný gól. Z dálky, ale to nebyla moc dálka. Ale za chvíli bude merch. Takže to bude super. To může říct můj táta tady. Vinicius Junior. Vini. Oh. Tady Vinicius Junior je zraněný. Ty si kopne Vinicius Junior, dává gól na 2-0. Ale Vinicius asi musí si střídat. To tam takhle nemůžeme vůbec nechat. Vinicius půjde dolů, protože toto nechceme. Aby zažil náš nejlepší hráč, tady koho máme. Vasel může jít do hezkého útoku. Sebral skvěle míč. Tam se bude nabíhat Amuzor. Samuel dává gol na 3-0. Toto byl krásný gol. Co dal tady Samuel? Tady se hezky právě počkali, Vinicius střídá za Montana, že Montano tam podle mě udělal hodně věcí, podle mě je taky rychlej. Samuel rovnou může jít, Montano ten použí svoji rychlost a Vasil dává na 4-0. Toto hezky dal gól. Zatím kapro Slavy se povedl hodně. Ale hodně dobře. Toto byl krásný gól. Od Vasila. Dovnes. Samuel. Tady si počká na Montana. Montana mu to dal. Vasil chtěl vystřelit nebezpečnou střelu. Ale teďka Carvinho dává na Chalmela, protože Chalme to tady chytí. Montano. První poučas zatím končí. 1-0. 4-0 jsem chtěl říct omylem. Takže teďka jdeme.
Vision. To byl faul úplně jistý. Takže dejte maximálně 5 lajků, to zatím stačí na tomto videu. Toto běže, to škoda. Zatím je to 5-0, Budha. Teďka dnes musí sebrat míč, ale Amuzor to nesebral, musí teď něco udělat. Holme může na Hendersona. Henderson může dát gol na 5-0. Henderson může brát míč pro Henderson. Toto byl přímáš za žlutou kartu, je i druhá žlutá, i červená dokonce. Chci to dát obránce s číslem 6, to se nepovedlo. Vasel půjde na Dovnesa. Vasel, toto bylo skvělý. Toto Vasel promáhal úplně nejvíc. Tuto šanci pomáhal úplně nejvíc. Toto de Nousa Rapinho. Tady je u míče teďka. Neumím to přečíst, ale Manko. A toto Kýli udělal španí na váhu. Může dát na 5-1. Tady udělal Rapinho velkou chybu. Montano, Kejlej, ale to udělal Kejlej velkou chybu, protože Kejlej tam omylem ztratil míč, ale to je jedno, protože stávě v tomto kapu vyhrála 5-1 pro vyloučenýho Fernandeze. Ve 79. minutě. A teďka bude těžký zápas. Zajborn. A to 10 diamantů zaplatíme. Si vím, co už to užil. Mám jeden. To nemusíme ani. A to jenom trošku tady. Jdeme. Čas. Toto. Já mohu doplnit toto za 5. Podobně toto se stává, půjde na Blackburn, docela dobře půjde. Takže jdeme na další zápas. Budeme mít domácí dresy, takže jdeme. Ti Blackburn, naše sestava víme, a hrojí bude, můžem to moc přečíst, ty jména jsou fakt těžký, tak, Berto Diaz, Hotwell, a Muzor to udělal velkou chybu, Dok. Doch Henson. Toto pič. Toto byla velká škoda, že to nedal. Toto byla tyčka, ale
kto to była dobra w Pakistanie. Dobra angaż, nemolomiczancy. A ještě by jsem děkoval za odběr, byste nás podpořili někdo, takže byste mohli za chvíli skončit toto video a uvidíme, jestli něco rozbalíme, ale to asi ne. Jestli k nám někdo přestoupí, možná ze další. Dva se rovnou může střílet. Velká škoda, že tam do strany to by bylo super. Teďka bude rozehrávat Slavy Praha. Kejlej. Lesger. To byla taková škoda. Toto Slavy mohla hodně využít. Vinicius Junior, toto byla celá i ještě k tomu krásný gól. Na to se chci podívat. Vinicius takhle šel střelu z dálky úplně. Tam nandal rány. Ještě můžeme kouknout z další kamery. Samuel. Může se brát míč a rovnou dává na Zura Vasel. Samuel. Tyč. Tady toto byla velká škoda. Byli celé profesionál tady. To mohlo. Toto byla velká škoda a muž. Vasel toto netrpí. Toto mohl být šraf gól. Nic to nebude. Tak to bohužel bránu, ale to byla, a to se někdy stává. Musíme mít vůli k našim hráčům, protože nejsou špatný, dělají dobrý výkony za poslední zápasy. Takže jdeme. Měme se tady boost, aby všechny měli energii. Na druhý poučas, ale vlastně rovnou se jsou na Will a Mozur. Nicius Junior. Kejlej, toto mohl úplně sebrat, ale Samuel. Samu Vinic tady to dobře vystřelil, ale hezky. Samuel dovnes, toto byla škoda, že jsme nedali ten gól. Toto by mohl být krásný. Kdyby to trefil, tak byl krásný gol proti Blackburn. A Blackburn nejsou tak špatný, zatím je to jenom jedna, ale můžou ji vyrovnat, to je taky problém, ale aspoň, že to není cup. Cupu by sem, je to asi pro mě důležitější než liga. O to samou. Vinicius Junior asi půjde dolů. Bohužel tady je moc unavený. My nechceme, aby byl unavený na další zápasy. Dneska bude zajímavý video, dneska budou tři zápasy. Hezky. Na konci bychom si mohli dát nějaký smaky, ale to vás asi nebude zajímat. Vasel. To byla škoda. Van Hecka. Hecké. Vinicius Junior. Hezky se bral míč. A Vasil střílí. To byla velká škoda. Že nebyl gol. Krásný Vinicius Junior. Vykopne to tady. To bylo na čel. Minsky to chytil.
Alice Henderson. Na veľúpost neměl moc běhat, ale tady Vinicius to možná dát. Gól na 2-0. Kaminský to bohužel nechytil. Toto byla velká vzdálenost. Tady Vinicius to dal tak šajtlí úplně skvěle. Lidi, za chvíli bude konec. Já jenom se na něco. Odvat můj stadion se vylepšilo hodně. Tak vám to můžu ukázat. Stadion. Změnil jsem ho trošku. 21 míst. Toto na aréně. Tady máme 31 tisíc kapacita. Tady máme na ty topy. Prosím. Tady můžeme se... Tady máme jenom 4 kouny méně, abychom se pojednali radši. Tak lidi, asi u tohohle videa zatím papa.